Moje první povídací video. Koupila jsem si na vás tohle. Vy jste mě dobře slyšeli. Chci se tady pobavit o jednom tématu, který si myslím, že pro podnikání, hlavně v your 20s, je strašně důležitý. A to je celkově sabotáž, hlavně sebesabotáž. My jako lidi umíme strašně dobře schazovat věci na naše okolí. Jo, i když to třeba samozřejmě vnímáme pasivně, tak stejně vidím hrozně moc lidí říkat, hele, prostě tady mi to nevyšlo, protože jsem byl na špatném místě, ve špatný čas, prostě tady se mi stalo strašně moc věcí, tady to prostě nikdy jako nemohlo být, hele, tady prostě lidi tyhle a tady tyhle ty lidi a tady všechno špatně. Umíme strašně dobře věci racionalizovat pomocí svého okolí, ale neumíme přiznat svoji sebesabotáž. Je to velmi, si myslím, že probíraný téma, ale ne až tak moc, aby jsme se vlastně sami fakt do sebe koukli, že vlastně ta sebesabotáž je v našem každodenním životě a extrémně nám ničí život. Sebesabotáž ničí absolutně veškerý potenciál, který jako my lidi máme. Samozřejmě moje jako videa jsou science-based, takže definici sebesabotáže si přečteme. Jo. Sebesabotáž je proces, při kterém jednotlivci vědomě nebo nevědomě podnikají kroky, které brání jejich vlastnímu úspěchu nebo osobnímu růstu. To může samozřejmě zahrnovat jak to chování, tak i naše vlastní myšlenky, tak i nějaké přesvědčení, které nám předali naše okolí, hlavně naši rodiče, nebo když jsme dospívali. A sebesabotáž jako taková je často poháněna strachem, je poháněna nízkým sebevědomím a je poháněna hlavně strachem z neúspěchu, ale taky strachem z úspěchu. Já jsem byla s mojí kamarádkou v knihkupectví a byla tam kniha Tou horou jste vy, kde se vlastně rozebírá hlavně sebesabotáž. A moje kamarádka stála vedle mě a říkala, ježišmarja, jakože knížka jako super, ale jako já s tím nemám problém. Říkám si, kolik vlastně lidí takhle reálně přemýšlí, jo? Musíme si hlavně uvědomit, proč ta sebesabotáž vzniká. Sebesabotáž často pramení z hluboce zakořeněných psychologických faktorů, který my vlastně nazbíráme po našem životě, ať už to můžou být nějaký emocionální faktory nebo fakty jako psychologický. A první věc, co vlastně ovlivňuje tu sebesabotáž nebo vlastně pohání, je naše nějaký vlivy v dětství. Takže když nás rodiče kritizovali, když jsme pořád pro někoho nebyli moc dobrý, nebo když jsme byli podceňovaní, tak vlastně pak může vzniknout ta sebesabotáž v dospělém životě a to je díky tomu, že máme nějaký nižší sebevědomí. Pak druhým příkladem, kdy jako může ta sebesabotáž vzniknout, je zvyk a pohodlí. Náš mozek chce být samozřejmě v nějaký komfortní zóně, chce se cítit bezpečně, chce být v nějakém prostoru, kde to je známý, kde se nebude moc strachovat o nějaké věci. A myslím si, že hodně lidí taky zabředne v tom zvyku a pohodlí. Sebesabotáž může být výsledkem toho, že chceme být v té komfortní zóně. Vytvořili jsme si nějaký nezdravý návyky, který v ten moment jsou sice moc jako dobrý a skvělý, ale na náš nějaký osobní růst to dopadá jako hrozným způsobem. Třetí věc, kdy vlastně ta sebesabotáž může vzniknout, kvůli čemu může vzniknout, je vliv okolí. A nemyslím už to okolí, který bylo v minulosti, ale který momentálně máme. Představte si 5 lidí, s kterými nejvíce trávíte čas. Ne jako, že se s nimi nejvíce bavíte nebo že vám jsou nejvíce jako příjemný. Ale ty lidi, s kterými nejvíce trávíte čas, tak jste vy. Zkuste si spojit těch 5 lidí dohromady a to jste reálně vy. Jo? Takže jestli se vám z této představy dělá trošku blbě, tak je něco špatně. Si vlastně jenom osobně řeknete, co by vlastně mohlo tu sebesabotáž vyvolat a říct si těch pár faktorů, jestli jako fakt jsem v tom okolí, v kterým jako chci být,
jestli to dětství fakt nebylo totálně šílený, jestli fakt se jako třeba při tom dni necítím pohodlně, jestli aspoň v ten den dělám něco, co není pro mě komfortní. Jenom když si uvědomíme, z čeho by mohla naše sebesabotáž vznikat, tak jsme na půli cestě. Chci tady vypíchnout nejčastější formy té sebesabotáže, aby jsme si vůbec uvědomili, co ta sebesabotáž jako obsahuje. A první věc, kterou chci tady vypíchnout, je rozhodně ta nejčastější forma, a to je prokrastinace, která si myslím, že je v generaci Gen Z je nejvíc, si myslím, že rozšířená. Jo, představte si ten scénář. Místo nějaký práce trávíte čas prostě na Instagramu. Jo, to všichni známe, to všichni víme, to všichni děláme. A vlastně v té prokrastinaci je i taky něco, co se jmenuje prioritizace. Jo? Takže hele, musím napsat tady nějaký důležitý mail dodavateli. Musím napsat nějaký mail, který třeba nebude úplně příjemný, ale místo toho radši tady budu uklízet byt. Jo? To je taky prokrastinace. To je taky prokrastinace, protože se vyhýbáte něčemu, co je mnohem důležitější v ten čas a kompenzujete si vlastně to, že jakoby pracujete. Uklízíte sice ten byt, ale ten mail pořád není napsaný. A měl být napsaný už 2 týdny třeba. Když jsem třeba objevila prokrastinaci u mě já, je jasně. Prostě fakt máme někdy dny, kdy jako OK, je to na lehnu si tady radši prostě na gauč a vezmu si tady seroš a nashledanou. Já jsem svůj sebesabotáž objevila tak, si pár let hlídám svůj ženský cyklus. Když vlastně přecházím do té menstruační fáze, tak 3 dny předtím chci vždycky zvolnit. Nedělám úplně nějaké jako šílený věci, šílený rozhodnutí, tolik nesportu a nějak nepřitahuju práci. Před půl rokem jsem si všimla, že vlastně jsem jela autem a říkám si, OK, tak jo, jsi po práci, jo, hele, prostě zapneš si ten seroš, jo, hele, zapneš si ten film, prostě budeš mít skoro před menstruací, už to bude jako dobrý, hele, zvolni, jo. Teď jsem byla na tom gauči, koukala jsem na ten seriál a říkám si, kolikátýho je, teď do menstruace máš tak 2 týdny. Úplně jsem se zvedla a říkám si, ty vady, nejsi ani unavená. Takže ta prokrastinace není jako jen taková povrchová věc, která jako nastane jednou někdy tady. Je to komplexní forma sebesabotáže a je to extrémně těžký se toho zbavit, ale musíme pochopit, že i ta prokrastinace je jenom nějaký návyk. Další forma je perfekcionismus. To já moc nemám. Dám příklad, jo. Moje kamarádka, super talentovaná holka, která si hledala práci, našla pracovní pozici, která byla přesně pro ní. Byla fakt přesně pro ní. A v požadavku té pracovní pozice bylo natočit video o tom, jak vlastně ona dělá tu práci. Natočit přitom sebe na video a povídat i o té pracovní pozici. Jo? A všechno totálně dokonalý, prostě motivační dopis, CVčko, naprosto dokonalý. Natočila to dobrý, nikomu to video neukázala, protože si myslela, že s tím videem je něco špatně, že tady se tváří divně a tady říká ty věci divně a tady to prostě nedává smysl a tady bych to mohla udělat líp, jo? A kvůli tomuhle videu neodeslala tu žádost na tu pracovní pozici. Nic v životě není dokonalý. A pokud to je, tak to absolutně nepatří do tohohle světa, do tohohle vesmíru. Protože co je tady dokonalý? Vůbec nic. Tohleto video taky není dokonalý, protože se za rok na tohle video můžu kouknout a říct ty, co to tady povídáš? Nic není dokonalý. Moje první video, který jsem točila, tak jsem si říkala, no tak to je úplně konec. To je úplně konec, to je hrůzostrašný video, říkám, já to postnu, protože bych jinak v životě nezačala. Ten perfekcionismus je, si myslím, že strašná forma sebesabotáže, která nám strašně ničí potenciál. Další forma je sebekritika.
tahle forma nejvíc vychází z toho našeho dětství. Ta sebekritika taky zahrnuje něco, co dělá strašně moc lidí. A to je to, že se spokojí s málem. Protože strašně moc lidí si myslí, že si zaslouží jenom 70%. Že si zaslouží jenom nějaký ty věci v tom životě. Že si zaslouží na těch 95%, protože přece já musím těch 5% trpět. Já přece jako já to musím nějak přetrpět ten život. Já si přece nezasloužím těch 100%. Protože kdybych měl těch 100%, tak třeba to bude tak hezký, že to až nesnesu. Jo? Sebekritika je přesně to, že se dokážeme spokojit s málem. Vidím to třeba na vztazích. Potkáš super kluka a řekneš si, jo, prostě tady to jako jde, tady to je dobrý, prostě super, je vtipný, je chytrý, máme stejný zájmy, ale tady už to třeba v této části už to trošku nefunguje a tady to trošku drhne a tady úplně jako to nevychází. Ale přece má 70% jako dobrých, když to je v pohodě. Ne. Pokud jsme schopní se spokojit se 70%, tak tu stavku nikdy nedostaneme. A vždycky budeme dostávat jenom těch 70%. Je to hrozně důležitý si jako povolit těch 100%. Jak k nám může přijít těch 100%, když to sami nedovolíme? Další forma sebesabotáže je vyhýbání se. Vyhýbání se situacím, lidem nebo nějakým příležitostem, který by nás vedli k tomu našemu cíli. A opět si jako říkáš, Mary, jak bych se mohla vyhýbat něčemu, co mi vlastně přinese úplně všechno. Ale v reálu tohle dělá strašně moc lidí. Já to chci se všechno tady hodit do příkladu. Já jsem minulý rok chodila hodně na startupové eventy. S tím, že to pro mě vůbec nemělo žádný smysl. Protože já jsem se vyhýbala vlastně tím lidem, kteří tam byli. Já jsem se vyhýbala investorům, kteří tam byli. Já jsem vyhýbala se lidem, kteří jsou ve stejné situaci jako já. To, že podnikají ve svých 20. letech. A já jsem si vždycky myslela, že se bojím s těma lidma mluvit, protože mě odmítnou. Ale vlastně to tak vůbec jako nebylo. Bylo to proto, že já jsem se bála chodit k těm investorům, protože jsem vnitřně nebyla připravená, že mi někdo dá peníze na můj projekt. Já jsem nebyla vnitřně připravená na to, že to budu muset všechno vlastně odstartovat. Když se někomu vyhýbáte, nebo se vlastně vyhýbáte těm situacím, tak musíte najít přesně ten způsob, proč se tím lidem vyhýbáte a nenalhávat si věci, že se strašně bojím tady s lidma mluvit, protože prostě se bojím odmítnutí. To možná taky trochu, ale ten hlavní důvod, proč se tím lidem vyhýbáte. Další forma je nějaké přesvědčení, který nás omezuje. Věta, Ježišmarja, ty jsi tak strašně super, že jako umíš 5 tady jazyků, to já bych nikdy nemohl, já na to nemám hlavu. Ježišmarja, to je super, že podnikáš, já bych chtěl taky, ale prostě já jako mám rodiče, který prostě pracují, jsou mé zaměstnanci, mě to nikdo nikdy nepředal, to jako mě by to nikdy nevyšlo, jo. Tyhle ty přesvědčení okamžitě z okna. V tomhle světě nikdo neví nic, my nevíme, jak věci dělat. Já nepodnikám proto, že už tady podnikám 30 let a že už jsem to dělala v minulém životě, že si to pamatuju, že prostě jsem podnikala v minulém životě, nebo jako co. Všechny věci jednou dělají ty lidi poprvé. Já 90% času nevím, co dělám. Takže tyhle ty přesvědčení, že nemůžete něco dělat, protože jsou nějaký situace a máte nějaké jako věci, které vám byly přece předaný, z okna vyhodit hned. Další forma, a to jsou negativní vztahy v našem životě. Proč bych to dělal? Proč bych byl s někým, kdo, já nevím, kdo mě nějak omezuje nebo kritizuje? Proč bych s takovými lidmi byl? Jsem si jistá, že ty máš aspoň jednoho člověka ve svém životě, ve svém blízkém okolí, který má na vás špatný vliv a vy si ho necháváte v životě jenom z jednoho důvodu.
protože je to poslední kousek vaší sebesabotáže. Zase příklad. Přijdete za těma kámošema nebo za tou rodinou a řeknete, hele, prostě tady mám super nápad, prostě tohle to jo, a oni řeknou, hele, jako úplně bych se tam do toho nepouštěl, hele, radši ne, radši zůstaň v tom zaměstnání, tam to bude dobrý, nebo hele, ta škola, jo, tady dobrý, jo. A vy si řeknete, OK, a jo, vlastně, teď já vlastně jako na to nemám mozek, a jo, teď vlastně jako, teď podnikat asi není úplně dobrý, je ta inflace a tak dále. Abyste se ujistili v tom, že to vlastně není dobrý nápad. A ten mozek podvědomě ví, že vám tohle ty lidi to řeknou a je to ta poslední věc, která vám nedovolí udělat tu akci. Vy si vlastně řeknete, a jo, teď to je vlastně pravda, a ten mozek si oddechne a řekne, dobrý, nemusíme jít do té jako nekomfortní zóny, nemusíme udělat tu akci, dobrý, tak jsme v klidu. Tak si necháme ty negativní lidi v tom životě. Nashledanou. A jak vlastně tu sebesabotáž vůbec překonat, hej? Tak prostě teď jsem zjistil, že se tady sebesabotážu možná tak ve 4 bodech a vůbec nevím, co s tím mám dělat. Jak vůbec identifikovat tu sebesabotáž? Jak to vyřešit? První věc, kterou musíte udělat, je si to uvědomit. Zaměřte se na vlastní myšlenky. K tomu uvědomění dojde jenom jediným způsobem. A to je to, že budeme v přítomnosti. Jsme totiž strašně roztěkaná společnost. To je pořád mobil, něco, pořád hele, tady prostě něco lítá, jo. Jsem v budoucnosti, tady jsem v minulosti, protože tady jsem to a tady jsem to mohl udělat jinak a tamhle prostě budoucnost, tady koukám pořád. A vlastně pořád jsme zasněný někde, kde nejsme tady. Uvědomění těch myšlenek zjistíme jenom, když jsme tady. Teď. Pracujte s tím, abyste vůbec vnímali sebe, aby nebylo vaše duchovní tělo a vaše fyzické tělo pořád někde oddělený. Zkuste je spojit, ať už to je jenom úplně primitivním dýcháním, nebo si uvědomit prostě, zahodit na chvilku mobil a jenom si uvědomit, jsem tady, teď můžu chvilku přemýšlet, tady se svýma myšlenkama. To uvědomění je taky i to, že třeba ty věci si zapište, které děláte, jo. Zapište si jenom to, že třeba kdy vlastně děláte ty věci té sebesabotáže. Kdy k sobě mluvíte negativně? Kdy začnete prokrastinovat? Třeba to je nějaká hodinová smyčka. Třeba začnete prokrastinovat tady ve 4 odpoledne. Proč? Začnete prioritizovat jiný úkoly. Kdy třeba? V jakém rozpoložení? Tohleto všechno si zapište a jenom tak můžete zjistit, proč vlastně tu sebesabotáž děláte a proč je taková, jaká je. Další identifikace je uvědomit si, kdy k sobě mluvíme jako k úplnému reálně někdy, jak k sobě třeba mluvím já. V životě bych to nikomu jinému ve svém okolí, koho miluju, nikomu bych to neřekla. To, jak k sobě mluvím. Možná skrze osoby, který milujeme, se můžeme začít milovat i sami. Stanovujte si realistický cíl a hlavně si je kouskujte. Při mý prokrastinaci já mám tendenci si na mém to-do listu dát v pondělí miliardu věcí. Jo, tady prostě, hele, tady to jsem nestihla, takže prostě miliardu strašně důležitých věcí, prostě 15 věcí, které musím prostě v pondělí splnit. No samozřejmě nesplním, že jo, protože prostě je to na mě moc, za prvý, a za druhý prostě je to tak strašně jako overwhelming, že to nemůžete reálně v tom jednom dni jako stihnout. Ty věci, které mají prioritu, tak si naplánuju, jak na pondělí, úterý, středu, čtvrtek, pátek. A k tomu si přidám ty věci, které třeba nejsou až tak prioritní. Jo, takže si to nenarvu všechno na pondělí, ale nakousku si to krásně všechno do toho jednoho týdne. Protože mám tendenci, když si to vlastně všechno dám do toho pondělí, tak
samozřejmě to pak nestihnu a pak se za to totálně trestám a říkám si, no tak ty vole, to jsi to nestihla, prostě to je úplně, tak to už vůbec nemá smysl to dělat. A když řešíme třeba nějakou věc, tak si nakouskujte na nějaký jako dílčí skupiny, jo. Já jsem teďka měla řešit věc, která mi vůbec nebyla příjemná, a to kolaudace stavby. Jsem žena, nevím o tom nic. Jo, ale místo toho, abych si napsala, hele tak, tady napíšeš projektantoj, tady napíšeš zhotoviteloj, hele, tady to vyřešíš s úřadem. Na takovýhle dílčí malý věci, tak jsem si napsala vyřešit vrtanou studnu. No jasně, že když se jako na ten to-do list, jako vyřešit vrtanou studnu, tak už jenom ten mozek jako jak jako vyřešit, co mám jako řešit. Další věc, kterou můžeme dělat, je měnit ty negativní návyky té sebesabotáže a proměnit něco v pozitivního. Já s mojí prokrastinací dělala to, že když jsem jela z práce autem, tak už jsem si říkala, já se tak strašně těším domů. Až si sednu prostě na ten gauč a sedu si aspoň jako pár scrollů jako TikToku, jo. Už takhle jsem vlastně přemýšlela v tom autě. A musela jsem si uvědomit, že už vlastně prokrastinu v tom autě, protože už přemýšlím na tou prokrastinací, tak, že prostě, když jsem přijela domů, tak když jsem měla tyhle ty myšlenky toho, že prostě začnu prokrastinovat, tak první věc, co jsem udělala, tak jsem šla domů a šla jsem dělat nějakou věc, takže jsem si šla radši vyprat nějaký třeba prádlo, nebo jsem šla třeba uklidit ten byt, abych se naladila do té formy toho, že vlastně teď můžu ještě něco dělat a ne, že si lehnu jako na gauč. Moje tendence byla to, že když jsem přijela, tak jsem odhodila věci a prostě dobrý, tak prostě jdu si lehnout. Takže pak jsem to začala dělat tak, že jsem prostě odhodila tu tašku a řekla si ok, půjdeš si naházet věci do pračky. A najednou ta prokrastinace už nebyla v tom mozku, už tam nebyla na tom listu. Uvědomit si tu prokrastinaci a přeměnit to jako v pozitivní návyk. Pak, co vám může pomoct, tak určitě vyhledejte si tu podporu. Ať už to jsou přátelé, ať už to je třeba ta rodina, nebo třeba mentoři, nebo i reálně nějaká komunita. Rádi fotíte, jo? Rádi třeba fotíte. Na Facebooku je tolik skupin, jsou skupiny, kde lidi fotějí a ptají se tam na věci a říkají své struggly a jak to vlastně může být. Když se jenom zapojíte do té skupiny, neříkám, že musíte být aktivní jako přispěvatel té komunity, ale to, že prostě třeba jenom na tom Facebooku vidíte, že prostě ty lidi mají stejný problémy, jako máte vy. Ty lidi mají stejný jako struggly, který máte vy. Tak si vlastně mluvíte, aha, já v tom nejsem sám. Já nejsem vlastně nějaká jenom chyba v Matrixu. Ty lidi se cítí úplně stejně. Ty lidi stejně neví, co já nevím, jo? Takže zapojte se do nějaký komunity v tom, co vás reálně zajímá a v čem jakoby vy vidíte ten cíl. Pak další věc, která vlastně může pomoct u sebesabotáží je, tak naučte se říkat ne. Protože když řeknete ne, tak to není něco jako negativního. To je jenom vy ukazujete, co není vaše priorita. A co je přece důležitý v té sebesabotáži? Prioritizovat věci. Protože když na všechno říkáte ano, tak ty věci k vám jako jdou. Všechny věci k vám jdou. Ať už ty jako super velký, super skvělý, i ty ne tak skvělý. Takže naučte se říkat slovo ne. Jak už jsem to říkala, sebesabotáž je téma, který si myslím, že máme k řešení úplně každý z nás. A není to téma, který nějaký lehký úplně na rozklíčování. Je to téma, který není snadný překonat. Zároveň sebesabotáž je jeden velký návyk. A návyk se naučíme za 21 dní, anebo ho taky přerušíme za 21 dní. Je to jenom na nás, jak se rozhodneme. A rozhodně, už jsem tady říkala několikrát, nejsme v tom nikdy sami. A já doufám, že jste si z tohohle videa něco odnesli, že to bylo něco, vlastně co nás vede k tomu, aby jsme nepodnikali kroky i v tom podnikání, i ve všech sférách našeho života.
A je to téma, s kterým pracuji i já. Nejsem úplně vševědoucí, takže vždycky si všechny věci, které tady třeba říkám, tak si ověřujte. A já doufám, že spolu překonáme i tu sebesabotáž a budeme nejlepší verzí sebe samých. A já doufám, že se vám to video líbilo, že takovýhle mental awareness v podnikání in your 20s je něco, co může některý lidi zajímat, a pokud jo, tak mi dejte odběr, protože takových videí bude mnohem víc. Jsme na začátku, takže jo. A třeba se uvidíme zase v příštím videu.